Dobrý den, já vás zdravím z mé kanceláře. Tady je Donna Bach a Gary Grosbeck. A my vám teď ukážeme, co vlastně vás čeká a co oni dva úžasného dělají. Takže teď mi vysvětlili, že stačí, abych si sundala jednu naušnici, připojí mi na ucho něco a to bude měřit můj srdeční rytmus. A tak, jak jsem posílala v novinkách a v e-mailu, tak ten srdeční rytmus má vliv na to vlastně i jak fungují naše mozkové vlny, náš mozek a všechny naše interní orgány a naše celé tělo. To je potom ta srdeční koherence, o které jsem vám psala. Takže teď uvidíme, co se stane. So I put this on your ear. Takže tohle mi připnu na ucho. Just clip this here so it doesn't fall off. Turn that around a little bit. And so you can see this too. So you're going to play a little game for 3 minutes. Oh. You don't have to do anything. Just relax and breathe normally. And we're going to take a baseline. And why did that come up? Okay. Hit the wrong button. There we go. Okay, so this just is a 3-minute baseline. And if you want to turn off the thing, it's fine. What's it? Oh, it's not on right now. The video? Okay. Takže teď já budu hrát 3 minuty nějakou hru a uvidíme. Okay. So we'll calibrate now for a few seconds and then you don't have to do anything. Takže teď nic dělat Just be normal. Sit and be normal. Don't talk. If that's possible. And you can watch the picture if you want, and your heart will actually make the pictures turn different colors depending on how well the rhythm is going in harmony. So just remember to breathe slow and evenly. That's all you have to do. There's birds singing. Just relax. The more you relax and breathe and act like you're just in the garden, just sitting on that rock, relaxing, the better it will be. And then we'll explain everything once it's over. Once we have a reading. No performance anxiety.
Okay. And we'll see what we're going to look and see what your nervous system was doing. Okay, so what we see here is when your heart was going into the rhythm that we wanted, and then it kind of fell out a bit, and it went back, and then it dropped out again. And here you can see your heart following your breath. So as you inhaled, it sped up. As it exhaled, it slowed down. But you kind of went into the rhythm and then kind of out of the rhythm. You kind of lost it there a little bit. So it's not a nice smooth rhythm, particularly in here. Right around 2 minutes, right around at this point here, 2 minutes, you see your rhythm got kind of off and you dropped out. And you moved forward and you started dropping out there. So what we want here is the red is where you're out of rhythm. This is sort of medium rhythm, almost there. And then when it's in the green, that's when you're right on where you want to be. So this is 9% of the time of the 3 minutes, 9% of the time you were in green or high coherence, but 69% of the time you were in low coherence. So we're going to show you how to get all in the green. Takže teď se ukázalo, že jenom 9% času ze 3 minut jsem byla v té správné srdeční koherenci a 69% ze 3 minut jsem byla v té špatné srdeční koherenci. How is it, what it depends on what I think about, or how you're breathing. How you're breathing, how you're relaxing, and this one is the pulse rate, 76. A všechno to vlastně záleží na tom, jak dýchám a jak jsem zrelaxovaná. Pravda, že se mi tady nedýchá úplně, nejsem úplně zrelaxovaná. We're going to do it again with a coach. So I'm going to look at this right here, and what we want is one peak right here. And so you can see you're kind of all over the place here. This over here is what we call the stress part of the nervous system. And when you have a big peak here, that means you're more stressed out. When we have a lot of peaks over here, this is also the relaxation part over on this part. What we want is this one peak here, so the two parts are working together in balance. So it doesn't look like the Himalayas. Yeah, so we have a big mountain range here. We just want one peak. We want Matterhorn. So this one is good? This one is about where we want it to be. But we want it to be flat on this side, and we want it to be flat on this side. And just that one peak there. Takže teď se budeme snažit to udělat znova, ale tak, aby to bylo co nejlepší. A jak to uděláme, Gary? So how we can make it? So we're going to take you back and we're going to put you on a little coach that will help you with your breathing. To je tak těžký se soustředit na relaxovaný dech, když na něj myslíme. Nevím, jestli jste to zkoušeli, a když myslím na svůj dech, tak většinou se skoro udusím. Okay, so you can see you want to just follow that little ball there. So as it goes down, you exhale, and it goes up, you inhale. So you just breathe along with that. You don't hold your breath at all. I'm going to slow it down just a tad. Okay. And when you exhale, try to exhale everything. All the way to the all bottom. the way to the bottom, and then breathe in to the top here, and then exhale everything out, and then inhale. Takže teď já budu dýchat podle toho, jak běhá ta kulička. Nevím, jestli tam ji vidíte, asi ne. Tady běhá taková kulička a já budu dýchat podle rytmu té kuličky. I think it needs to be turned a little bit more so that it can show, because I don't think it's showing. I don't see it. They can see it anyway. It's too far. Yeah, the ball is too small. Okay, I'm just going to turn that on. So just breathe along with that now.
was 100% in the green all the time. So you can see just by changing your breathing, get rid of this here. It was perfect all the way through, right up that, went right up the So you line can of see the zone. perfect breathing pattern here. And you went right into the zone where you need to be. And it slowed your heart rate down too. And you're 100% in the green. So just changing your breathing that way changed everything about how your body's working. Takže teď tady můžete vidět, nebo asi nevidíte, že když jsem dýchala opravdu podle toho kouče srdečního, tak celou dobu jsem měla 100% relaxaci, snížil se můj puls a celou dobu vlastně ta moje srdeční koherence byla přesně tam, kde by měla být. To znamená, že všechny moje orgány, všechno moje nitro, moje mysl fungovaly úplně perfektně. So what this does is that it brings more oxygen into the blood. It dilates the blood vessels so that more oxygen gets to your body and to your brain because it opens up the blood vessels in your brain. It makes your blood a little bit more alkaline so that the oxygen is released more easily. Go ahead. Takže co se vlastně děje, je to, že se do naší krve dostává víc kyslíku, tím pádem se do celého našeho těla i do mozku dostává víc kyslíku, tím se celé naše tělo stává víc zásadité, což většina z vás ví, že vlastně jedna z největších problémů dnešní medicíny je kyselost a tím pádem vlastně je všechno ve mně zdravější a lepší. It lowers your blood pressure. Snižuje to krevní tlak. It balances the heart so that it works more efficiently. Vlastně to harmonizuje srdce, takže srdce může lépe pracovat. And it helps with the immune system, the hormonal system, and all of your digestive system. A samozřejmě to pomáhá imunitní systému, hormonálnímu systému a veškerému našemu trávicímu systému. And so we're going to look at that peak. See where that is now. There you go. So That's you what have we just want. that one perfect peak. That means the stress part and the relaxation part of the nervous system are working in harmony together. A tady ten výkyv znamená, že moje stresová část a relaxační část teď spolupracují úplně perfektně. Shall we show that with it a little bit closer? Shall we? No, it's okay. And so it helps to develop the brain rhythms. It balances the brain rhythms. So when we look at you relax better and we look at your brain rhythms, then it helps with that so you can develop the optimal brain states. A to vlastně pomáhá právě i k tomu, aby se mozek nastavil do optimálního fungování. Okay. So now we can hook up your brain. Takže teď připojíme můj mozek. Okay, so you might want to stop that because it takes a little bit of time. Takže teďko, než jsme to tady celý připravili, jak vidíte, už je můj mozek napojen, tak mi Gary vysvětlil vlastně, jak je to s tím dýcháním a jak bych měla správně dýchat a jak správně meditovat. A teďko už teda jsem napojená. This is like looking in a mirror. The left side is here and the right side of the brain is on the right. Takže tohle to je v podstatě, jako když se díváme do zrcadla, tohle je levá část mozku a tohle je pravá část mozku. Which is why it's called a mind mirror. Proto se to nazývá vlastně jako mozkové zrcadlo mysli. And it shows the frequency fast here and slow down here. To je rychlá frekvence a pomalá tady dole. And the amplitude of how strong it is how wide it is out to the edge. A amplituda to je, jak široké je to vlastně do krajů. And so the top one is the beta. Tady to je beta. Beta. And this one is the yellow is the alpha. Tady to je alfa, ano, ta hnědá to je alfa vlny. And the blue one is the theta. Tady to je theta vlny. Theta. And this down here is delta. A delta vlny, ty zelené. So the beta is the waves that we use when we're thinking and talking. That's why it's out so far on Cindy. Takže beta vlastně jsou vlny, které používáme, když mluvíme a přemýšlíme, proto je zrovna teď vidíte, jak fungují, když mluvím. And alpha is the one that is the bridge to the subconscious. A alfa vlny jsou vlastně mostem do podvědomí.
If we don't have an alpha bridge, we won't know what's going on down below. Kdybychom neměli vlastně alfa vlny, tak bychom nevěděli, co se děje tam dole. And this is also where you use all of your senses, like seeing, hearing, tasting, smelling, feeling. A alfa to je i tam, kde vlastně používáme všechny naše cítění. Všechno, co vidíme, cítíme, slyšíme a tak dále. And then the theta is where you have your subconscious material, especially what we use to clear EFT, is here in theta. A tady to je theta, ta modrá, a to je vlastně to, co máme v podvědomí a většinou to, s čím pracujeme, když pracujeme s EFT. And delta is normally during deep dreamless sleep, and it's where you see people who are healers or good therapists, optimal therapists, often have a lot of delta even when they're awake. Well, a tady vidíte, mám dobrou deltu, a tady to je delta, která většinou je nejvíc ve hlubokém spánku, ale lidé, kteří léčí, jsou terapeuti a tak dále, tak mají vlastně deltu i v dělém stavu. And delta comes and goes by itself. You never know when it's going to come or go, and it's impossible to train it. It does whatever it wants. A jak vidíte, tak moje delta se různě pohybuje a Donna mi právě vysvětluje, že delta jediná si dělá, když se co chce, že se nedá trénovat, jak vidíte, teď mám plno, protože pravděpodobně jsem se dostala do léčitelského módu a vlastně nedá se trénovat, nedá se nějak změnit, ta prostě je tajemná. It's very big. This is the primitive part of the brain. To je primitivní část mozku, takže. And it's the part that is more related to a baby or a small child. That's where they mainly have delta when a baby is first born. A když se narodí malé děti, tak jsou většinu času v deltě. And then the theta starts happening from about 2 years old up to 5 or 6 years old. A theta se začíná objevovat nebo jako projevovat mezi 2. a 5. rokem, 2 to 5. And then this alpha starts in after the age of 5. Then children are lots of times in a little bit of a daydream, just kind of having a good time with their minds, staring out the window. A alfa, ta je vlastně zhruba tak v 5 letech, když děti začínají si užívat takového toho denního snění, jezírání z okna a podobně. So alpha is right when you start school and the teacher keeps telling you not to stare out the window. To je tam, když ve škole nám učitel říká, jako nekoukej z okna. And then when you get a little older and you start learning to read and to be more logical, then the beta starts. A když jsme potom trošku starší a už začneme se učit, jak jako logicky myslet a počítat a tak dál, tak tam prostě nastupuje ta alfa. And the level of consciousness when we are aware is from about the bottom of alpha upwards. A ta úroveň vědomí, když jsme vlastně jako probuzení, tak je zhruba tak od poloviny té alfy nahoru. And the part where you're unconscious that you don't know what's happening is from about here down. A odtamtud dolů je taková ta část, o které nevíme. This is where all of the emotional content is stored. A tady dole vlastně jsou veškeré emoce. And this is where we're working with EFT to clear out the emotions here in this bottom part. A to je v podstatě část, kde pracujeme s EFT, tady dole, kde čistíme všechny ty emoční věci z podvědomí. So what this whole pattern is showing is only the state of consciousness. It does not show what the content is of what people are thinking inside. It's just the container, and we don't know what a person is thinking. We can't read your mind, we can only read the state of the container. A v podstatě nemůžeme vědět tady díky tomu pomocí toho přístroje, co si ten člověk myslí, můžeme jenom vědět, v které úrovni mysli se zrovna nachází. Takže je to jako kontejner, ale nedokážeme zjistit, co je v něm, jenom to, na jaké jsme úrovni. And now if we are going to look at because you're a very creative person. Já se ptám, jak je možné, že moje mysl je neustále v tétě, protože vím, že téta je stav, ve kterém se dá, jak se říká, vylečit téměř kdykoliv, téměř cokoliv. A Donna mi vysvětluje, protože jsem velmi kreativní člověk. And you have a lot of alpha too, which is
something that shows that you have access to your creativity and to your healing power. A říká, že mám i hodně alfy, a to znamená, že mám dobrý access do léčitelské mysli a do kreativní mysli. You have a very good bridge because you live in Prague. The bridges are very strong. Říká, že mám velmi dobrý ten alfa most, protože žiju v Praze a tady jsou krásné mosty. Yes, very good delta. I am sleeping. No, you're not I'm wondering sleeping. from No. the theta because it almost doesn't move. I'll Is have it to show normal? you. Yes, it is. It's good for a person who's very creative. I went up to 30 here, so we can see if we can contain your theta. Your theta is very big. You see, when we have this theta, this pattern, we see this a lot in the EFT practitioners. They Masters have the that. masters, all like Gwyneth and all of the masters have that theta out there. Teď mi Gary vysvětluje, že takhle velkou tétu vidí obvykle u EFT masterů, u lidí, kteří opravdu jsou daleko v tom léčení. Tak to mě velmi těší. Yes, it's very big. Že to je opravdu velká téta. You'll see the same pattern on Gwyneth if we hook her up on the weekend. It's mainly on the left side. Which means? A lot of times the left side of the brain is the one that can make sense and logic, linear thinking, and the right side is more of a non-linear creative thinking, but this side is making sense of it all. A mám jí hodně vlevo, což znamená, že vlastně z toho všeho dokážu udělat nějaký smysl, že prostě dokážu to spojit ve nějaký smysl. Now, if you'll just sit back and relax, and we're going to just look at the pattern with your eyes closed. Just sit back and relax and just take that little bit of breathing like you were doing before. Tak a teď já si sednu, zavřu oči a oni budou sledovat tento vzorec, když já sedím se zavřenými očima a I have to breathe the same. A já se budu snažit dýchat podle toho vzorce. Just relax, breathe slow and even, and keep your eyes closed and really relax your whole face and your head and your neck and your shoulders. I'm going to just push on this a little bit here. Take it down to 10. Mm-hmm. Strong theta. And good alpha band there. okay, yes, that's good, Cindy. You can do that now. We were just checking to make sure. See, when you had your eyes closed, you came into a very nice balance. Takže teď zjistili, že když mám zavřené oči, tak se dostávám do úžasné harmonie, kde všechno je vybalancované. That's fine. You need to stop. Oh, you have to stop it in order for it to go into the options. You can look on your screen there. Yeah, it's not. Oh, there we go. Now, we might want to make it so that you can actually see. It's not going over Yeah, there. you use that button. It's okay. Want to get that? My brain is too. No, it's perfect. There's nothing wrong. It stops your machine. We just need to get the connector going here. Okay, now, if we wanted to get this to show up on here, oh, that's pretty good, actually. So we'll leave it where it is. So we're going to explain a little bit about the different waves. So what we'll say first is that this part here This is not you. This is a demo. Just showing the demonstration of this area is a large beta. Takže jenom Donna chce vysvětlit ještě malinko k těm vlnám. Tady to je vlastně velká beta. And this very top beta wave is usually related to too much thinking and too much excitement or anxiety possibly. A když má někdo tady tu vrchní čáru v betě velmi širokou, tak to znamená, že moc přemýšlí a je, jakoby má starosti. Jinak tohle to nejsem už já, to už je jako demo snímek.
So what we're trying to do when we train people to do EFT is to get them to practice having this come to less right about here. Takže oni v podstatě se snaží vytrénovat, aby lidi měli tu linii vlastně jako zúženou. And then we go to the alpha, and this is the way we want the alpha bridge to look in the optimal therapist. A tady vlastně vidíme alfu a takhle by ta alfa měla vidět být optimálně vidět u EFT terapeuta, aby, jak vidíte tu spodní část, aby měl dobré spojení do téty. So we will be doing things to help people achieve this. Takže na tom tréninku teď o víkendu budeme vlastně se učit i to, abychom co nejvíc dosáhli toho žádaného stavu. And then we go down to theta. And tady to je theta. And that's the one that has the emotions, and we want it to be able to contain the emotions, but have the emotions cleared, which is why we do tapping, to clear any emotions that are uncomfortable. A tady se vlastně budeme snažit, aby téta obsahovala dál emoce, ale aby je vyčistila, aby se zbavili toho nepříjemného nánosu, aby zůstaly jenom emoce, ale bez toho nežádoucího. Oh, wrong way. Okay, and then the last one is delta. And the delta is something we can measure to see how much empathy and compassion an EFT therapist has for their client. A deltu můžeme měřit a podle delty poznáme, jak silnou má empatii a vcítění EFT terapeut pro svého klienta. And then this pattern is bliss and ecstasy. A tohle to je vzorec extáze a joy, radosti, naplnění, prostě dokonalosti. And you can see there's no constrictions, there's no bottlenecks, everything is flowing together in a big circle. A vidíte, že všechno vlastně je pospojené jakoby ve velkém kruhu. We call this a bliss ball. Takže tomu říkají koule štěstí nebo or it's also called an evolved mind pattern. Evolved mind. Evolved, like more evolutionary. A nebo prostě jako vzorec dokonalé, dá se říct, dokonalé mysli. This might be the way if you hooked up a Tibetan monk, their brainwaves might look like this when they're very happy with a big smile on their face sitting meditating in a cave in Tibet. Takže takhle by to mělo vypadat, když bychom tady na tyhle věci, co mám na hlavě, napojili tibetského mnicha, který bude sedět ve své jeskyni, bude mít zrovna šťastný den a bude se úplně úžasně usmívat. Tak takhle by měl vypadat potom jeho mozek. When a person has a feeling of bliss, when they're all done with their tapping session and everything has a new perspective, sometimes you will see this pattern. A někdy to můžeme vidět u našich EFT klientů na konci EFT terapie, když prožívají takovou tu radost a všechno je pryč a najednou dostanou ten jiný vhled a jinou perspektivu, tak někdy se může stát, že bychom viděli i tohle. And you look over at them and they have a big smile. A vidíme, jak se usmívají a jsou spokojení a šťastní. And this is when somebody is out of body. A takhle to vypadá, když je někdo mimo tělo. Some people have a chance to go on a journey and take more esoteric out of body experience and their brainwaves just go away, but they're not dead. A někteří lidé, kteří dokážou opustit svoje tělo a mají spirituální různé zážitky a podobně, tak v podstatě takhle vypadají jejich mozkové vlny, ale nejsou mrtví, jenom ty mozkové vlny jsou takové. And this green line here shows the amount of tension in a person's muscles. A tady ta zelená čára, jestli vidíte, tak ta ukazuje napětí ve svalech. And because we can still see some muscle tension there, we know they're not dead yet. A protože tam stále vidíme určitý napětí ve svalech, tak pořád víme, že ten člověk ještě živej a není mrtvý. And then this is when somebody's only using one side of their brain and the other side is not communicating with the left and right. And sometimes they will go back and forth, flashing left, right, but they're not going at the same time. A tady vidíme vlastně, když člověk používá jenom jednu část mozku, jenom jednu hemisféru a málo používá tu druhou a někdy se stává, že se prolíne, jakože pravá, levá, to znamená, že vlastně funguje jedna nebo druhá, ale je mezi nimi špatný spojení.
So during the workshop we will be helping people to learn how to have good symmetry of both sides equally at the Takže center. na tréninku o víkendu se budeme učit i jak mít symetrii mezi pravou a levou hemisférou. As one clears the emotions, you get a better balance between both sides. A dá se to vlastně dosáhnout i toho, že právě když se zbavíme negativních emocí, tak už se ty dvě části lépe zharmonizují. Okay. And then this is the awakened mind pattern. A tohle to je vlastně vzorec probuzené mysli. The reason it's an awakened mind is it has reduced beta. Proč probuzená mysli? Protože vlastně je zredukovaná beta. And lots of alpha. Je tam hodně alfy. And access to theta. Přístup do thety. And then the delta is either about that much or more. A delta je buď takhle, nebo ještě víc. Sometimes it's less and sometimes it's more, and it's fine. And then this one is a pure meditation pattern. Tohle to je vzorec dobré meditace. There's no beta. Není tam žádná beta, vidíte žádné přemýšlení. This is someone who's doing like a zazen meditation, sitting on their pillow with no thoughts. To je někdo například, kdo dělá zazen meditaci, sedí na svém polštáři absolutně bez myšlenek. But to be an optimum therapist, you have to think a little bit. Ale abychom byli optimální terapeuti, tak musíme aspoň trošku myslet. So it's better to be about like this. Takže asi tak, asi zhruba takhle. And I think that's all the way through. Yeah. Oh, and this is the way some people look when they have high anxiety. A takhle to vypadá, jak někteří lidé vypadají, když mají hodně problémů. Too much stress. Moc stresu. They don't have any alpha or theta is gone. Téměř žádná alfa a theta. And their delta is like an animal, like a reptile, worried about everything and being concerned about whether they're safe. A jejich vlastně ten plazí mozek, ta část delta, ta je v podstatě ve strachu, vystresovaná jenom, aby přežili. This is too much vigilance sometimes. If, you know, a little bit too scared. Pozornost, ano. Tak to je moc pozornosti, moc jako kontroly pozornosti kolem sebe, jestli nejsem v nebezpečí, jestli přežiju, jestli bude všechno v pořádku. This is a little bit like someone's radar antenna. Je to něco jako radar, jako anténa. And then we're back to the beginning. Okay, that's good. All right, now what I want to say is that we will be having people hooked up and ready to see what their brain waves look like, and will be able to do their heart also when they're in the workshop. Takže i na tom tréninku všichni budou mít možnost zjistit, jak funguje jejich mozek, jak funguje jejich srdce, naučit se, jak to zlepšit a spoustu dalších věcí, které máme ještě pro vás připravené. And especially with the people who are getting the EFT demos, we'll have lots of different demonstrations, and they'll be able to see what their brain is doing when they're having the EFT. A budeme mít samozřejmě spoustu EFT ukázek a budeme vidět, co se opravdu děje při tom, když ťukáme a když EFT používáme. So we hope everyone can come. Takže do naší doufám, že všichni budete moct přijít. Yes. Gary? All done. Dobře uděláno. Actually, besides the EFT, which helps to develop the brainwaves, we also teach a workshop specifically for developing the awakened mind pattern. A samozřejmě nebude tam jenom tohle, ale budete se i učit opravdu, jak jako probudit ty svoje správné myšlenkové vzorce a vzorce mysli a spoustu dalších věcí. So we teach you how to recognize your brainwaves, what they feel like, so that you can just go there when you want to. No, to je úžasné. Teď Gary říká, že nás naučí i vlastně, jak poznáme sami na sobě, na které právě jsme vlně a jak můžeme do ní jít, když chceme, anebo zase, když nechceme. Thank you, Sandy. Já děkuji vám, thank you. You're a very good model. Jsem moc na to těším a těším se na vás, koho tam uvidím. Ahoj.